Ahoj, lidé dobří. Máme neděli 19. března. Venku máme pod mrakem, už tam není tak slunečný den. A dnes má svátek Josef. To je téměř tak slavný svátek jako Marie. A my si přečteme něco z minutěnky. Svatý Josef. Po Paní Marii Kristu Pánu nejblíže. Muž spravedlivý a čestý, srdce dobrého. Utrpení má mnoho pramenů. Jedním z nich je nebezpečí ztráty bytostí milovaných. Josef miloval Marii. Mocná to byla láska, poněvadž byla čistá. A nyní, když Josef vidí, že Maria je v požehnaném stavu, neví si rady. A za nutné a nejlepší považuje tajně Marii propustit. Tak svatou, čistou, milující. Život Ježíšův je ohrožen. Útěk do Egypta. Co hrůz v noci do ciziny, patách Herodes. Vrací se, ale slyší, že v Judsku vládne Archelaus. Nová hrůza, proto jde do Galileje. A pak ztráta 12letého Ježíše. Zdá, který světec přímo pro Boha a z lásky k Bohu takové hrůzy prožíval. Jak je tedy svatý Josef jistě mocný u Ježíše, když ho vzýváme v podobných úzkostech a bolestech. To je onen spravedlivý, který kvete jako palma. Co plodů má ten strom pro každého. Josefe nejmocnější, oroduj za nás. Amen.